てんな。プロインコーン。Dobrze. Dobrze. Ewoncio. To je ono! To je ono, pojď! Pojď, pojď! Yeah.
jeden bodu. Že mu odečítá bod. Modrý, no. Za opakovaně přehřešek, že hodně klonil hlavu, no. Pojď! Pojď, pojď, pojď! Nemáš na co čekat, pojď! To je ono, bom! A znova! To je ono! A znova! Pojď ještě chvilku! Dělej, pojď! Pojď!